Rodríguez, Pabla, Olín, Chiquet, y Emilio. Vášení o spoštění, rychlý číslo 719, Vltava, skončení České dráhy, rychlý R17, ze směru Praha Holešovice, pravidelný příjezd, 15 hodin 35 minut, který dále pokračuje ve směru České Pijevice, pravidelný odjezd, 15 hodin 36 minut, bude opožděn. Předpokládané spouštění příjezdů a odjezdů vlaku bude asi 15 minut. Výboru podobný zabezpečovací obrazů. Upozorňujeme cestující. Ohlášené spouštění se může splnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za spouštění vlaku. Vážení o zmíněné nástupiště. Prosím, věnujte zvýšenou pozornost opravenému vážení. O zmíněné nástupiště. Spoždění osobních vlak číslo 2544 společnost Českých dráhy Rýdů S9 ze směru Benešov Ukrajiny přijede mimořádně k nástupišti číslo 2 kolej 1. Vlak dále pokračuje do směru Praha, hlavně nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 18 minut. Dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 15 hodin 18 minut. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 9512 společnosti České dráhy Rýdů S3.
아무리 큰 것도 유산균.
наступить числа всей твоей цена, наступните то особенно важное число для нас, шелеса, цели, спорщусь честной грязи, рифки, эспосы, весне, верные на жахару, а черчаны, правильный подъезд, 16:30. Thank you.
Thank you.